Vyladěný interiér? K tomu patří i pořádné vypínače a zásuvky. Pojďte se podívat. Společnost ABB SRO Praga je výrobce domovní elektroinstalace, domovního elektroinstalačního materiálu. Vyrábíme 13 různých designových řád, takže určitě každý, kdo si chce zařídit byt nebo dům, si u nás naší nabídky vybere. Náš nejnovější design se jmenuje Neo. Je to novinka od loňského roku, na trhu je od roku 2009. Je zajímavý tím, že jeho tvar je hranatý a je tam úzká páčka, ale která v noci prosvěcuje letkou, takže se nemusíte bát, že když si pořídíte Neo, neuvidíte, kam sáhnout, abyste si rozsvítili nebo zhasli. Nejoblíbenějším designem je design Tango, je to naše nejúspěšnější řada, je to v podstatě bestseller v České republice. Praktické využití tohoto vypínače je to, že ho můžete vypnout loktem, jedním malíčkem a že to vypínání a spínání je celoplošné. Plusy a síla společnosti ABB je v tom, že si u nás každý dokáže vybrat ten svůj vypínač podle barvy, která se mu bude líbit, podle ceny, která mu bude vyhovovat, od nejlevnějších až po ty nejexkluzivnější, a protože prostě s našimi vypínači ovládáte vaše světlo.